bychom měli něco dělat proti tomu, aby ty granáty nebyly způsobilé prostě k vybuchu. No tak jsme to dohodli tím způsobem, že jsme si upravili toleranční míry na ně, že jsme si našli místečko, kam je schovávat. Ukazoval mi seznam, na kterém bylo i moje jméno, že jsem hledaný a tak dál, těch vojáků, a že on to musí vypsat, odeslat, podepsat, protože to ještě patřilo do zóny nacistů, ta Verona. No a říká, tak co teď? Mám tam něco, já pane, to je konec, já už prostě uteču. A chtěli vědět, abych zakreslil Ostravu, železárny Bohumín a všechny fabriky, které vyrábějí válečné zbraně, prostě pro zbraně, no, válečko, munice a tak dále. Já jsem to nechtěl zakreslit, tak se mi jaksi bylo líto, že budu nechám bombardovat prostě vlastní území. Oldřich Halat, nuceně nasazený za druhé světové války, účastník bojů na západní frontě. V roce 1938 po podepsání Mnichovské dohody, postoupení československého pohraničí Německu a na Těšínsku Polsku, byl propuštěn z vojenské hudební školy v Praze. Vrátil se domů do Bohumína z Křečoně. Tehdy si začal psát jeho válečný příběh. Když ale skončila vláda Poláku a přišli Němci, tak ty to měli naplánováno asi tak, že v prvé řadě likvidovali Židy. Všichni Židé, kteří občané židovští, kteří tu byli, tak byli poslani do koncentračních táborů ze všech obchodů, které jim vlastně většinou patřily. A pak přišli na řadu Češi do koncentračních táborů, protože oni už měli, než přišli k nám, celý seznam těch dobrých Čechů, komunistů a prostě všech, kteří byli pro ně nepohodlní, takže jak přišli, tak hned přišli na řadu tito čeští občané. No a pak přišli na řadu agresivní Poláci, to byli členové Šedých legií a ještě nějakých spolků, polská inteligence, učitelé, kněží a takový ti, tak to posílali všechno, s těmi se vůbec nebavili, to posílali všechno do koncentračních táborů. No, mi se ta situace ještě z několika moc nezdala, tak jsem se rozhodl, že přes Slovensko, které už bylo samostatné, se dá utéct někam dolů, do Jugoslavie a někam do ciziny. Takže jsem se připravil, zajel jsem do Ostravy ke svému strici, který měl revolver z první světové války. Bylo to tak velké, jak kanon, ledva mi to vlezlo do kapsy. A to jsem si vzal sebou na cestu. Bohužel, jak jsme dojeli do Těšina, tak mi začínalo být už horko, protože jsem viděl, že celý nádraží je obstoupeno a procházejí se tam sami Němci v černých uniformách. Něco byli železničaři, ti hlídači, a někteří byli SS a takoví. Jakmile jsem vystoupil i se svou budoucí manželkou, se kterou jsem také utíkal, která se připojila k nám, tak jsme byli okamžitě zatčeni. Snad by nebylo nic tak zlého, kdybych tu pistoli neměl u sebe v kapse, v zadní kapse kalhot. A protože to bylo v zimě, měl jsem na sobě zimák, tak to neviděli. Když jsem se ale svlekl a viděli tu pistol, no, tak jsem dostal na vyučenou, protože jsem to hned nehlásil a vůbec, že ji mám, odkud ji mám. A byl jsem zatčen, poslán do Bohumína, do Starého, kde byl soud
pro mladistvé a tam celý případ odložili až při si promluvi, protože já jsem v té době měl 16 let, až si promluví s otcem. No a když ho zavolali, tak samozřejmě bylo první fóřistu podepsat, jinak mě neuvidí. A já jsem se musel hlásit na bohumínském policejní stanici každý týden. A byl jsem propuštěný, ale nasazený na Valešnou vyrobil dělostřeleckých granátů do bohumínských železárny, kde začala výroba válečného materiálu pro ponorky, periskopy a dělostřelecké granáty, velké i menší ráže a tak dále. No a tam jsem se poznal. Já jsem je znal, ale ze Skřečoně Arnoš Sitek, Gerhard Volek, ze Zablatí, Ščerba Vladimír, já a ještě pár jsme se dohodli, že bychom měli něco dělat proti tomu, aby ty granáty nebyly způsobilé prostě k výbuchu. No tak jsme to dohodli tím způsobem, že jsme si upravili toleranční míry na ně, že jsme si našli místečko, kam je schovávat ty špatné, které později se orazitkovaly jako dobré, to jsme museli sehnat i razitko. Domnívám se, že jsme zachránili spojeneckým vojákům mnoho životů i zranění, protože se za tu dvouletou činnost, kterou jsme vyvíjeli, vyrobilo prakticky nebo zneškodnilo okolo několika tisíc dělostřeleckých granátů. 1. července 1942 byl Oldřich Halat, tehdy 20-letý, poslán na německou frontu k 26. tankové divizi. Prodělal výcvik ve Francii a sloužil v Itálii. Tam se nakazil malárií a ocitl v nemocnicích. Znovu se zapojil do odboje a pomáhal partizánům. Tam byl vedoucí té nemocnice, nějaký profesor, jméno už nevím, a ten poslal za mnou Jeptišku, která tak uměla trochu německy, jestli bych jako nespolupracoval s nimi tak, jak jsem spolupracoval předtím, že v nemocnici, když tam byl třeba německý voják a měl tam zbraně nebo nějaké doklady, vojenské knížky, tak se mu to vzalo a partizáni už věděli, k čemu to mají používat a jakým způsobem si to má používat. A ten si mi ale jednou nechal, a ta Jeptiška, že jestli jako jsem ochoten to dělat, tak já jsem přislíbil, že ano. Ale pak asi za 2-3 dny přišla za mnou, že mám přijít i hned za ředitelem nemocnice. Ukazoval mi seznam, na kterém bylo i moje jméno, že jsem hledaný a tak dál, těch vojáků a že on to musí vypsat, odeslat, podepsat, protože to ještě patřilo do zóny nacistů, ta Verona. No a říká, tak co teď? Mám tam něco? Já pám, ne, to je konec, já už prostě uteču. Aby mi dal propouštěcí list a nějaké potvrzení, že jsem byl v nemocnici a zbytek, že si už zajistím sám. Tak jsem z té nemocnice odešel a přišel jsem na křižovatku a tam, jak byli ukazovatelé prostě těch jednotlivých německých složek a divize a všecko možného, a tak jsem se díval, ke které mám asi dojít a najednou tam zastavilo auto, vystoupil z něho německý důstojník, co hledám, já říkám, že svoji jednotku, ukázal jsem mu ten list. No tak já jedu tím směrem, tak vás vezmu. Asi 10 kilometrů mě vez, možná ani ne. Tu si vystupte a běžte tam a tam. Tam najdete tu jednotku. Byla to ta jednotka pěšího pluku, které jsem byl přidělen hned, jak jsem po výcviku. No a samozřejmě já místo, abych šel k té jednotce, jsem šel opačně. Opačným směrem, protože jsem slyšel v dálce už výbuchy dělostřeleckých granátů, bomb a už jsem věděl, že jsem blízko fronty. No a teď tak jdu a uvažuji, co dál v té německé uniformě a s těmi německými doklady. Najednou jsem tam uviděl v kukuřičném poli, to už kukuřice byla sebrana, jsem uviděl chaloupku. A jak se
tak Perníková chalupka to vypadalo. Tak jsem tam vlezl a tam byl starý děda se starou babičkou a měli s sebou, měli tam takové děvčátko asi 10 let staré. No a já, oni se hned lekli, protože viděli německého vojáka, jsem vytáhl tu devítku parabolu, položil na stůl a ukazuju mu, že chci ty jeho šaty na sebe, že mu dám ty svoje, ale on mi pořád nerozuměl. Tak jsem se sflek do trenýrek, tam se mu to položil a teď ukazuju, tak přines nějaké staré hadry. A já jsem se oblek do těch starých hader, bylo plno vší tam bylo, potom jsem byl požraný až tu někam celé nahoru. No a oblekl jsem si to, tu německou tu nosili takové aluminiový plíšek na krku a tam byla číslo vojáka, značka, všecko, ve které rotě patřím. Tu jsem zakopal, vedle jsem odešel bokem, veškeré doklady jsem zakopal, nechal jsem si jenom tu pistol parabolu. No a pak jsem přes ty hory, tam je, dali mi najíst a vyprovodila mě ta holčička 10 leta na ten nejbližší pahorek, odešla a tam jsem zůstal sám. A teď jsem uvazoval, co dál. Tak jsem si říkal, a už se smívalo, viděl jsem i zablesky, už těch děl, jak střílejí a tak dál, tak jsem si řekl, no teď nemůžu nikam, je tma na krku, jedině si najít nějaké vyspání. Tak jsem se našel, přespal a šel. A to trvalo asi tak 2 nebo 3 dny, než jsem došel už prakticky k frontě, protože jsem viděl před sebou z kopca, že tam jsou zalehli a zakopaní Němci, němečtí vojáci. Zůstal úplně sám v cizí zemi. Zbývalo jediné, překročit frontu. Sám po letech přiznal, že šlo o nejtěžší okamžik jeho života. 1. listopadu 1943 se mu to povedlo. Prošel prakticky přímo mezi stany německých vojáků. Ocitl se na území obsazeném spojenci. Jeepem mi odvezli na velitelství celého toho území spojenecké. Vedli to tam právě Angličané. No a tam okamžitě zavolali jakéhosi důstojníka Čecha, který, nebo vojáka, který měl dobře česky. No a ten se mě vyptával, jak jsem se tam dostal, co všecko. A že se hlásím do Československé zahraniční armády, protože jsem už věděl, že existuje nějaká, i když Poláci tvrdili, že ne, že Těšínsko připadne Polsku a se hlásím do polské styční důstojníci, tak jsem na to nenaletěl, ačkoliv někteří z našich se tak dostali do té polské armády, ale většina se hlásila do Česka. No, a tak jsem musel zakreslit všechno, co jsem viděl a věděl. V prvé řadě je zajímalo to protiletadlové dělo, že to se musí hned zlikvidovat. Tak se přesně prostě popsal a zakreslil na to, na takovou tabuli, tak tam zavolali ty přepadové oddíly, co jsou. A kde je ta fronta, kde jsem utíkal, prostě ptali se, tak to všechno jsem popsal a tak dále. A čekal jsem na konvoj do Afriky, který jel za 2, za 3 dny a poslali mě do Anglie a v Anglii zrovna skončila naše jednotka, která v Africe bojovala u Tobruku a prošla tam celou tu anabazi. Ta odjela asi tak týden předtím. Já jsem strašně chtěl, abych se s ní dostal do té Anglie, ale to se nedalo, protože nebyla ještě invaze, to bylo předat ve 43. roce. Ale tam si mě znovu podrželi a chtěli vědět, abych zakreslil Ostravu, železárny Bohumy a všechny fabriky, které vyrábějí válečné zbraně, prostě pro zbraně, no, válečko, munice a tak dále. Já jsem to nechtěl zakreslit, tak se mi jaksi bylo líto, že budu nechám bombardovat prostě vlastní území, když to není zapotřebí, ale pak mi řekli, že když nenakreslím, takže se to vezme jako koberec a stejně by to dopadlo hůř, než tak, když zakreslím jako přesné cíle. Tak jsem zkusil, potom dal jsem si říct, zakreslil jsem železárnu chemickou na draži Bohumínské,
a Vítkovice, kde asi tam jsem už jako moc přesný nebyl, ale Bohumín jsem byl dost přesný. Ale přes k bombardování došlo až o 2 léta později, až teprve, nebo až za rok ve 44. a zasah byl, kde zemřeli civilisté, bohumínské kino, tam byl kryt, potom tu školu tady Masarykovou, tam taky spadl nějaký ten granát. No a pak to padalo na pole a do Veverbice a prostě různě. A poněvadž jsem přece jenom ovládal německy a byl jsem už víceméně v té armádě první republiky, kde jsme se učili, normální výcvik byl, i když to bylo u hudby. A v té německé, tak jsem byl, dostal jsem motorku přidělenou, Ariel 350, a dělal jsem spojaře mezi dělostřeleckým plukem a pozorovatelnami, které byly umístěné na půdě nepřítele už. No a potom došlo k invazi, kterou jsem prodělal, a boju u Dunkirku, která většina zná, protože se o tom pořád píše a mluví. No pak jsem prakticky byl na špici, protože jsem se domluvil německy a jako spojař jsem přece už měl jenom na motocyklu, jsem vedl celou dělostřeleckou baterii, takzvané kukačky, to byly auta krytá, ve které byly okna, aby bylo vidět na všechny strany, a táhli za sebou děla. Takže to byla celá 4 baterie, celá jednotka dělostřelecká, kterou jsem vedl přes Francii, Německo, prostě ty státy, které vedly k nám do republiky. To už bylo ale po válce. Dostal nabídku studovat vysokou vojenskou školu v Moskvě. Odmítl ji. Na jaře 1946 se vrátil domů do hostince U Haladů ve Skřečoni, který otec zakoupil ještě před válkou. Po ní Oldřich Halad pracoval jako národní správce a soukromý živnostník v autodopravě. Jenže přišel únor 1948. To dopadlo nakonec tak, že jsem se odstil u soudu, který byl pro mě osvobozující, ale auto a živnost byla zlikvidována. Protože jsem nemohl dostat žádnou práci, tak jsem požádal soud o zaplacení to škody způsobené zatčením. To mi však odmítli dát a přišli 2 pánové a přinesli mi takovou jakby přidělenku do Jakimova. Tak jsem do toho Jakimova zajel, dostal jsem tam práci, říkal, co s vámi, budete dělat havíře střelce. Jste z armády, jste z Ostravy, tak po havířsku přece víte, jak vypadá šachta. Já jsem ještě na šachtě nebyl, ale jste Ostravák, tak si dáte rady. Tak jsem dělal to havíře střelce, ale pak jsem, buď to bylo nachystané, nebo urval se strop, zranil mě natolik na hlavě, že jsem ohluchnul. Na půl roku, tak nevěděli, co se mnou, tak mě pustili potom domů. No a tím moje anabáze jako skončila vojenská i životní. Do roku 1980 pracoval v továrně Prefa ve Skřečoni. Oldřich Halad byl rehabilitován až po sametové revoluci a 26. října 1991 povýšen.